Zdravím všechny YouTube diváky, kteří sledují mé videa. Vítám vás u toho dnešního videa, kde bych vám chtěl ukázat fantastický, exkluzivní a osvěžující drink do těchto teplých dnů. Myslím, že vám bude zaručeně chutnat, myslím, že ho všichni znáte. Myslím, že vám ukážu tak trochu jiné mojito, než ho znáte vy z těch restaurací, barů nebo diskotek. Většinou bývá málo sladké, nebo je zase příliš kyselé, a nebo tam není cítit alkohol. To je běžná věc, se kterou se všichni potkáváme. Já vám ukážu moje mojito, jak by mělo chutnat a vypadat. Tímto mojitem překvapíte... Tímto skvělým a osvěžujícím mojitem překvapíte třeba svého manžela, který přijde utahaný z práce domů. Nebo mamku, taťku, babičku, dědu, tetu, strejdu, sousedy nebo známí, který k vám přijdou na nějakou letní grilovačku. No zkrátka všichni, který toto mojito ochutnají, tak před váma smeknou. Nebudeme zbytečně ztrácet čas a pustíme se do toho. Na přípravu našeho osvěžujícího mojita budeme potřebovat tyto suroviny. Třtinový cukr. Karibský rum. Limetky. Mátu a ledovou tříšť. Pokud nemáte doma ledovou tříšť, tak ji vyrobíte tímto způsobem, že si ledové kostky zabalíte do utěrky a třeba paličkou na maso ledové kostky rozbijete. A máte hotovou ledovou tříšť. Začneme tím, že si vezmeme limetku, kterou si rozkrojíme na půl. Poté z ní uděláme takovéhle měsíčky. Měsíčky z limetky překrojíme na půl. Vezmeme druhou limetku. Půlku rozkrájíme zase na měsíčky. 1,5 limetky jsme si nakrájeli. Vezmeme si nějakou větší sklenici, do které přendáme naše nakrájené limetky. Poté si vezmeme naší krásně vonavou mátu a jednotlivé lístečky do sklenice otrháme. Z naší vonavé máty jsme si utrhli vršek, který si dáme stranou na finální ozdobení. Nyní si vezmeme třtinový cukr a přidáme, já tady mám půl litrovou sklenici, tak 4 lžičky, 1, 2, 3, 4 lžičky třtinového cukru. Poté si vezmeme paličku na mojito a limetky mátu s cukrem pořádně rozdrtíme. Do rozdrcené limetky s cukrem a mátou přidáme 0,6 cl našeho karibského rumu. Nakonec přidáme naší ledovou tříšť. Tak vezmeme si dlouhou lžičku a volnou rukou přiklopíme vršek sklenice, tak aby nám mezi palcem a ukazováčkem vzniknul prostor, kterým prostrčíme dlouhou lžičku a ze spoda tímto způsobem promícháme. Nyní přidáme naši ledovou tříšť. Opět promícháme stejným způsobem. Na závěr přidáme takto ledovou tříšť a vytvoříme takovouhle čepici. Nyní můžeme mojito na vrchu ozdobit naší utrženou mátou. Mojito dolejeme studenou neperlivou vodou. Přidáme srkací stébla do brčka. Na vrchu můžeme dozdobit
moučkovým cukrem. A lehce pokapat malinovým syrupem. Tak přátelé, myslím, že naše osvěžující, exkluzivní mojito máme hotové a vypadá naprosto fantasticky. Myslím, že takovéhle mojito, kdybychom dostali v restauraci, tak je to naprosto v pořádku. Nyní ho spolu ochutnáme. Naprosto vynikající chuť. Cítím tam hodně máty, limetek. Je sladionké, přitom má docela grády, protože je tam cítit dost alkohol. Takže řidiči, pozor. Takhle si já představuju osvěžující mojito. Je opravdu vynikající. Přátelé, já vám doporučuji, toto osvěžující mojito si určitě udělejte. A napište mi, jak vám chutnalo. Já vám děkuji za vaše lajky a odběry. Pokud zmáčknete to červené tlačítko tady dole odebírat, tak se přihlásíte k odběru mého kanálu a pokaždé, když já vydám nové video, tak vy ho uvidíte mezi prvními. Naprosto luxusní. Můžu vám říct, že hned jak to... Dělej si prdě ze mě. Slyšíte to? Tak teď přivezou mlíko. Naprosto luxusní. Musím vám říct, že hned jak to dopiju, tak si jdu udělat druhý. Možná i třetí, čtvrtý nebo pátý. Bůh ví, jak to dopadne. Myslím, že tohle mojito, pokud vyfrknete svým manželům nebo kluci svým kobrám v těchto teplých dnech, tak zaručeně překvapíte a sklidíte obrovský úspěch. Mějte se fajn. We'll be right back.